Litoměřičtí hokejisté mají co dohánět. Prohráli čtvrtý zápas v řadě, naposledy se vrátili bez bodu z Kadaně. Tuto černou sérii chtěli ukončit v domácím souboji s Třebíčí. Ve třetí minutě přihrál Myškář Hronkovi, ale ten přestřelil branku. Ve čtvrté minutě byl potrestán za hru vysokou holí Malena. Na konci téže minuty skončila Kalova střela z kruhu ve Vejmelkově výstroji. V čase 6:06 se hosté ujali vedení. Malena našel Erata, jeho střela se odrazila k Pekrovi a ten kotouč dopravil do sítě. Domácí byli v závěru první třetiny aktivnější, ale nedařilo se jim usadit se na delší dobu v útočném pásmu. Po první části tedy svítil na tabuli stav 0:1. Stadionu se podařilo srovnat až v čase 27:41. Vejmelka zlikvidoval, několik střel doležala, ale na následný pokus Krysla byl krátký. 25 vteřin před koncem druhé třetiny se domácí ujali vedení. Doležal našel Bílka, ten se nabrusil před branku, přesnou střelou našel Skulinku a kotouč se zastavil až v síti. Skončilo druhé dějství a mužstva odcházela do kabin za stavu 2:1. Ve 44. minutě třetí třetiny šel na trestnou lavici zahákování Berger. V čase 44:38 hosté využili přesilovou hru a srovnali stav na 2:2. Po kombinaci a několika pokusech se kotouč odrazil mezi kruhy, Podlipník na nic nečekal a propálil Pavelku. Ve 49. minutě byli současně potrestáni Hronek za hrubost a Dolníček za sekání. O chvíli později ale přisedl na třebíčskou stranu trestné lavice i Podlipník a domácí nabídnutou výhodu 4:3 využili a opět se díky Koptově šťastné teči obrusili jednoho z bránících hráčů ujali vedení. V čase 58:34 však bylo opět srovnáno a utkání směřovalo do prodloužení. V něm po 3 minutách a 42 sekundách tečoval Šlůcovu střelu špičkou hole do horní části branky Berger, Litoměřičtí se mohli radovat ze zisku druhého bodu. HC Stadion Litoměřice SK Horácká Slavia Třebíč 4:3 v prodloužení. Odvážíme si bod, ale chtěli jsme těch bodů víc, ale my jsme takových teďka, jak se říká sračkách, takže dáváme si vlastní góly, takže nic, jako my musíme konečně dopadnout a odrazit se od toho bahna, my jsme byli už prostě na dně a odrazit se nahoru, jako. To je všechno, díky. Tak jak byste zhodnotil dnešní zápas? První třetinu byl lepší soupeř, zaslouženě vedl 1:0, pro nás bylo dobře, že to bylo jenom 1:0. Po druhé třetině jsme zlepšili pohyb, celkově hru, byli jsme aktivnější my daleko a zaslouženě jsme zase my ten zápas otočili a mohli jsme potom jsme dostali góla v oslabení, ale za stavu 2:2 jsme dali na 3:2. Myslím si, že jsme tam měli několik breaků na to, aby jsme ten zápas rozhodli, což se nestalo. A pak jsme udělali taktickou chybu po buli v útočném pásmu a dostali jsme gól, což by se určitě stát nemělo v tomhle čase, v kterém to padlo ten gól. Takže jsem rád za vítězství, protože jsme po porážkách, takže jsem rád za vítězství, ale na druhou stranu jsem zklamaný ze ztrátou toho bodu, protože to beru jako ztrátu, jelikož takovýhle gól by se opravdu neměl stát.